Jmenuji se Petr Lache, kde mi je 29 teďka v červnu a jsem z Rumburka ze severu Čech. Vlastně až když už jsem měl nějaký takový ten lepší herní počítač, tak jsem začínal na Call of Duty 1, Call of Duty 2, kterým jsem se věnoval 2 roky. Hrál jsem za několik týmů, několik mezihernových turnajů v Čechách, PG Cyber Café a v 21, když jsem si koupil nový počítač další, tak jsem začínal na High Nazad 1, kde jsem nechal 4000 hodin. Dostal jsem se do Tier 2 skrimů, byl jsem takový všeobecně známý na CZSK. A vlastně teďka po neúspěchu ve Fortniteu, kdy prostě já už jsem, když to řeknu takhle blbě, tak jsem starší člověk už, takže moje reflexy proti těm mladým jsou chabí. Tak jsem přišel na Apex, který mi strašně sednul a do té doby se u mě prostě držím. Proti tomu na ESUBA na Česku a na Slovensku není tolik těch herních organizací, které by nějak hledali jakože Apex sekci, tak jsme si říkali, že zkusíme zrovna ESUBU, která je samozřejmě na Česku nejlepší a vyšlo to, zaplať pán Bůh, takže uvidíme a budeme se snažit zahrát co nejlíp, aby byl management spokojený. No, jako tým jsme se dali dohromady vlastně už se Shortym zpátky v HNZ1, kdy jsme spolu hráli. On nějak přešel na Fortnite, že hrál za IG, já jsem musel u HNZ1, protože jsem si říkal, jo, tak ta hra ještě má nějakou budoucnost, pár lidí to hraje, tak to zkusím. Bohužel HNZ1 umřelo a já jsem přešel taky na Fortnite, kdy jsem občas si prostě zahrál nějaký public se Shortym, poznal jsem tam Izio. A tak nějak všichni tři jsme si padli do oka, vlastně když vyšel Apex, tak jsme si prostě řekli, hele, zkusíme udělat tým, něco zahrajeme a uvidíme, jak to dopadne. Nejoblíbenější hráč určitě Dizzy, který hraje za NRG eSports a tým, řekl si Rogue. Moje pozice v týmu bude nejspíš IGL, Shortymu nebo Izimu nechávám převážně shotcallera, jestli mají nebo nějaký jiný plán, než prostě, když se jim třeba můj nezdá, tak poslechnu i je. A můj nejoblíbenější setup v lize nejspíš Wingman R99 R301.